si dovolíte jen... Martinšek! Myslím, že chytá jistotu. Ondra Záruba, pojď chlapče. Taky pojďte podpořit! Takovýhle supermana umí málo lidí. Dovolím si neuvěřitelný věci a určitě si zaslouží váš potlesk! To je nějaký nepřesnej, to ten oběd. Že jo? Je to na hovno. Já se plepším. Chtěl jsem dát diskoken. Dám ho příště. A skvělý Martinšek. Motorka do vypu. Noha za roh. Nek. A skvělý. Co jsem to chtěl? Jo, diskoken. Skočím! Tomuhle se říká diskoken, nevím proč, ale je to tak. Další diskoken od Martina. Ondřej! Pojď nás zabít! Další diskoken, do piče! Tak co lidi jste tady, líbí se vám to? Ty jste se to odpičit, jo? Dobře. Odpičte se. Co chlapi? Martine, pojď. Dej tam Sid Grepindien. Ondra Záruba. Sid Grepindien, lupek tak trochu. Dobrý, opičárny. Takže kluci se nám tady navzájem hecujou! Martinšek, Sid Grepindien. Taky pojďte hecnout! To? Nebojte se toho! Opičit? Ondro, chceš se opičit? Dobře, tak jdeme.